presentation again, and thank you for the wonderful company that we have this morning together. A vám ještě jednou děkuji za pozvání a děkuji vám za skvělou společnost, kterou jsme dneska ráno spolu měli. And you know, all the Russian habit, if we drank together, then we are friends. A vy znáte jistě ruský zvyk, když se spolu napijeme, pak jsme přátelé. So, today I'm going to pull myself together. Dnes se nějak dám dohromady. And I will try as concretely and as shortly as possible to bring very interesting information about the pyramids to you. A pokusím se vám sdělit co nejkonkrétněji a nejstručněji velice zajímavé informace o pyramidách. It's going to be not easy. Nebude to jednoduché. But I will try. Ale pokusím se. And in any way I'm sure that this information will be very helpful to you. Každopádně jsem si jistý, že tyto informace pro vás budou velice prospěšné. And I also have another motive. A mám ještě jeden motiv. Because even, you see, we are mixing languages here. Czech language, Russian language, because we are one family. Všimáte si, míchají se tady jazyky, ruština, čeština. Jsme jedna rodina. And this is the chance for me to share with you something actually that we possessed and used thousands of years ago. A pro mě tohle příležitost sdílet s vámi něco, co vlastně vlastníme již tisíce let. So, now, take your hand up, those who at least once asked these questions. Zvedněte ruce, vy, kteří jste si aspoň jednou položili tuto otázku, čili co to je pyramida a proč se pyramidy staví. And now, took up the hand those who at least once tried to find an answer. A teď zvedněte ruku vy, kdo jste se alespoň jednou pokusili najít odpověď na tyto otázky. Okay. So it means that when I will finish this official part, the presentation. Takže až skončím tuhle oficiální část prezentaci, it will be time for questions and answers. Bude čas na otázky a odpovědi. And I say that you will be free to ask serious questions. A budete se moci ptát vážně. Inside of me, I'm sure that if this pretty small group gathered here, and some of the people came from different corners of our planet, then you are here not by chance. You are here for a special reason. Jsem si jistý, že my, co jsme se tu takhle sešli, tato skupina, a jsou tu lidé z různých kultur světa, jsme se tu nesešli náhodou. And this is the reason why we have a chance to take a very serious talk today about the pyramids. Proto máme příležitost se pobavit vážně o pyramidách. Another one. So, because the knowledge of the pyramid, the essence of the knowledge of the pyramid, have been lost in the sands thousands of years ago. Vědění o pyramidách se ztratilo před tisíci lety. But this knowledge is still here, and we are always moving very close to it. Ale to vědění je stále tady a my se k němu přibližujeme velice blízko. And mostly we do not see the answer. We do not see and notice the presence of that knowledge. Ale většinou tu odpověď nevidíme. Nevšímáme si přítomnost tohoto vědění. And I'm sure that a lot of answers you have inside of you. Jsem si jistý, že hodně těch odpovědí máte v sobě, máte je uvnitř v sobě. And what we need is just the right interpretation of the knowledge.
co je potřeba, je jenom správná interpretace tohoto vědění. Next one. So you see that actually we have a lot of different pyramids all over the world. Vidíte, že máme spoustu různých pyramid po celém světě. And they have a different form, different materials are used for building the pyramids. Mají různé tvary, různé materiály se použili na stavbu těchto pyramid. And they have a different configuration. A mají také různou konfiguraci. And it is like this because all that pyramids had a different purpose. A je to proto, že všechny ty pyramidy měly jiný účel. So the analysis of all ancient texts says that in ancient times there were at least 12 main stimulus which forced people immediately to start building the pyramids. Na základě analýzy starověkých textů lze zjistit, že v starověkých dobách existovalo nejméně 12 hlavních důvodů, proč stavět pyramidy. And not only single pyramids, the whole complexes of the pyramids. A to nejenom jednotlivé pyramidy, ale celé komplexy pyramid. And not so long ago, just a few thousand years ago, that was a very sacred time when the knowledge about the pyramid was very well spread among the priests. A není to zase tak dávno, je to jen pár tisíc let zpátky, kdy vědění o pyramidách bylo rozšířeno mezi kněžími, byla posvátná doba. But the first question which comes to mind, who gave this knowledge? Ale první otázka, která přijde na mysl, je, kdo dal tu znalost, to vědění. Because the analysis of the texts give us, but the text by themselves says that the information have been given thousands of years ago by civilization of a very, very, very high level of development. Sami tyto texty uvádějí, že toto vědění bylo předáno civilizacemi, které byly na velice, velice vysokém stupni vyspělosti. And it is absolutely clear, and the text says that was extraterrestrial civilization. A je zcela zřejmé, a i ty texty to jasně naznačují, že to byly mimozemské civilizace. And as soon as this knowledge was given to us as the scientific knowledge, it has a great value for us today. Jakmile nám, as soon as they were given to us? Yeah, they gave us a lot of scientific knowledge. Scientific. Dali nám spoustu vědeckých poznatků, které jsou pro nás důležité dnes. And that's why it's very valuable for us. A proto jsou pro nás velice cenné. We need just to filter out the traces of this knowledge from the ancient text. Potřebujeme jenom vyfiltrovat ty stopy těchto znalostí z těch starodávných textů. So, who gave us this knowledge? And I think from the different teachers, from the different guru, you have heard a lot of information about the origin of that knowledge or extraterrestrial civilization who was influencing our civilization. Kdo nám předal tyto znalosti? Jsem si jistý, že jste slyšeli od mnoha všelijakých gurů, mudrců, spoustu informací o tom, kdo nebo jak nám je předal. And you are free to make your own choice. A vy máte svobodu k tomu si udělat vlastní volbu, vlastní názor. But if you prefer, if you want to make or to have your way of investigation short, then listen to me. Ale pokud chcete tu cestu toho nalezení té skutečnosti si zkrátit, tak mě poslouchejte.
not far extraterrestrial situated civilization was influencing us. No. Nebyla to žádná daleko vzdálená mimozemská civilizace, která nás ovlivňovala nebo ovlivňuje. That civilization was living in our solar system. Tato civilizace žila v naší sluneční soustavě. And this all ancient text says directly that they came from Nibiru. Všechny ty starověké texty říkají, že přišli z planety Nibiru. Nibiru is a former ancient name of Mars. Což je staré nebo starověké jméno planety Mars. So, Czech Sumerian text, and you will find out this is the Mars, 12th planet. Takže se podívat do starých sumerských textů a tam zjistíte, že to byl Mars. And at the same time, there was another one, another civilization, which were living on a planet called Tiamat. A ve stejnou dobu existovala ještě jiná mimozemská civilizace a ta žila na planetě jménem Tiamat. And now this is the asteroid belt. Což je dnes pás asteroidů. That planet have been destroyed. Protože tato planeta byla zničena. But this is a little bit the other story. To je trochu jiný příběh. And the planet Earth. These three planets were existing in so-called belt of life. Tyto tři planety spolu existovaly v takzvaném pásu života. And another important idea. The geography of the solar system 14,000 years ago has been quite different. Ještě jedna důležitá skutečnost. Geografie sluneční soustavy před 14 000 lety byla dost jiná. So, information has been given by those who lived on Mars. Next slide. Takže informace byly předány těmi, kdo žili na planetě Mars. So, and here I wrote the indication. So, all ancient texts, especially Egyptian texts, they call that civilization Neteru. Všechny starověké texty, obzvláště egyptské texty, nazývají tuto civilizaci Neteru. Neteru. So, an indication that the gods of heaven and earth came from Mars, we can find in ancient Mayan city in the heart of Mayan civilization, Teotihuacan. A náznak toho, že tato civilizace přišla z planety Mars, můžeme také najít v Teotihuacanu v Mexiku. V majském městě. So, probably most of you have seen this map. Většina z vás pravděpodobně tuto mapu viděla. And here we can see the pyramid of Quetzalcoatl or Kukulkan. Tam vidíme pyramidu Quetzalcoatla, neboli Kukulkana. Pyramid of the sun, Pyramida slunce. and the pyramid of the moon. A pyramida měsíce. And here we have a road which incorrectly was called the road of death. A tady máme silnici, která byla nesprávně nazývaná cestou smrti. Next slide. But let's make a very easy like example. Here you can see the Teotihuacan from the height of almost 5 kilometers. Takový jednoduchý příklad. Zde vidíme Teotihuacan z výšky asi 5000 metrů. So this is pyramid of the sun, pyramid of the Mars, and as ancient text says, pyramid of the moon. Čili pyramida slunce, pyramida Marsu a jak říkají staré texty, pyramida měsíce. Now let's put a celestial map on the map of the Teotihuacan. Next slide. Oops. Teď položíme na tu mapu Teotihuacanu hvězdnou mapu. Exactly. The pyramid of Kukulkan, it's an orbit of Mars. A vidíte, že ta pyramida Kukulkána sedí na Marsem. This is the pyramid of the Earth, not of the moon. This is the pyramid of the Earth. Tato pyramida je tedy vlastně pyramida Země, ne pyramida Měsíce.
And this is another indication, a very important one. If you take in account the pyramid of the Earth is 42 meters high. Další důležitý náznak, všimněte si, pyramida Země je vysoká 42 metrů. And the horizontal pyramid, which is Mars, is 22 meters high. A Quetzalcoatlová pyramida Marsu je 22 metrů vysoká. Very important ratio. Very important ratio. So, which corresponds exactly to the ratio of equatorial diameters of the two planets, Mars and the Earth. Což je velice důležitý ten poměr, protože ten poměr přesně odpovídá poměrům rovníků těch dvou planet, Marsu a Země. Do you know why it's done? As the ancient Pyramid says, TSS is above, so below. Víte, proč starý text hermetický říká, co je nahoře, to je dole? It's another reflection of the principle of harmonization and an interaction, energetical interaction. Čili je to další reflexe principu harmonizace a vzájemné interakce. So, it is not the coincidence that according to legends, the city of gods, Teotihuacan, was called a dwelling place of those who know the way to God. Čili není to shoda okolností, že Teotihuacan, město bohů, se mu říkalo obydlí těch, kdo znají cesty bohů. And here I'd like to point out important thing: the way between celestial home of the gods and their earthly one. Cesta mezi nebeským obydlím bohů a jejich pozemským obydlím. There is a very interesting, like a hint. The text says that they didn't fly here, they came here. Je tu takový velice zajímavý náznak. Ten text neříká, že přiletěli, ale že přišli. So, Teotihuacan, this is the place where people living here knows the way, the road from celestial home of God to the earthly one. So, if we will take the pyramid of Kukulkan, the Mars, and we will go along the way to the pyramid of Earth, okay? So, if we will go from Mars directly to Earth, and we will prolong the way, we come to the place where they have landed. Takže Teotihuacan ještě jednou má jméno obydlí lidí, kteří znají cesty, případně silnice bohu. A když se podíváme, tak mezi pyramidou Marsu a pyramidou Země vede silnice a když protáhneme tu čáru, tak zjistíme, že vede na severní pól. This is very important moment. Což je velice důležitý moment. So, this is the most sacred place which is now situated in Greenland. Toto je vůbec nejposvátnější místo, které dnes se nachází v Grónsku. So, let's get another slide. This just because the Martian civilization, the gods of heaven and the earth landed there, and from that particular place they started to civilize our planet. This place considered always to be the most sacred place on earth. Toto místo v Grónsku je místo, kde vlastně poprvé přistála tato civilizace nebo učinila kontakt se Zemí a začala civilizovat planetu Zemi. And also I'd like shortly to point out that geologically Northern Pole and they were landing on former Northern Pole. Taky bych chtěl zdůraznit, geologicky oni vlastně přistáli na severním pólu, ale tehdejším severním pólu. That was a very special, mostly, let's say, strong and effective and powerful geological fault.
Toto místo byl velice silný, mocný geologický zlom. And this is the reason why exactly on northern pole the first and the main pyramid on earth have been built. A to je přesně důvod, proč právě na tom tehdejším severním pólu byly postaveny první pyramidy na Zemi. That was Pyramid of Meru. Byla to pyramida Meru. I think you have heard about it. The name of the pyramid Meru. Asi jste slyšeli to jméno. Have you heard it? No? Yeah, or yes? So, again, just short information that we had few centers of civilization on the planet Earth. Jenom krátce. Měli jsme několik center civilizačních na planetě Zemi. That we have heard about Atlantis. Slyšeli jsme o Atlantidě. We have heard about Lemuria. Slyšeli jsme o Lemurii. We have heard Sumerian civilization. Slyšeli jsme o sumerských civilizacích. Not all people have heard about Hyperborea, or you have heard? Ne, všichni slyšeli o Hyperborea. Hyperborea. Yeah, you say slyšeli. But one thing is important, that in your bodies, Hyperborean blood is running. Jedna věc je důležitá, ve vašich tělech koluje hyperboreanská krev. And that was Hyperborean civilization who started to civilize from that place all other civilizations on the planet Earth. A byla to hyperboreanská civilizace, která začala šířit civilizaci po celé planetě Zemi. So, on northern pole there was the main pyramidal resonant. Takže na severním polu byl ten hlavní pyramidální rezonátor. That's why all other pyramids all over the world have been oriented exactly to Meru. A proto to je důvod, proč všechny pyramidy na celém světě byly orientovány směrem k Meru. Even Kailash have been oriented exactly to Meru. It's important. Kailash have been cut and oriented to Meru. Can you imagine the importance? Takže i Kailash byl orientován k Meru, musel být seřezán, seříznut tak, aby ta orientace nastala. This is the direction to the modern northern pole. Toto je směr k současnému severnímu pólu. But you see the surface, the screen of Kailash is looking little bit west, 15 degrees replaced. So, if we will, next slide. Vidíte, že ta stěna severní Kailaše je ale trochu vychýlená, asi 15 stupňů je vychýlená, směrem k západu. If we go along this perpendicular, we will come again to Greenland, to Meru. A když budeme po této kolmici, tak se dostaneme zase do Grónska, zase k Meru. Next slide. So, if we will take into account the strict orientation of all complexes to Meru, okay, then Kailash looks to Meru, and if we will make perpendicular from Meru south and from the western side of Kailash to the west, we found the place of Atlantis, where Atlantean pyramid have been situated. Takže here. Řekli jsme, že Kailash byl taky orientován k severnímu pólu. Next slide. A když protáhneme ty vertikály, tak zjistíme, že potom, když se severního pólu jdeme směrem na jih, dostaneme se k Atlantidě. Very well-known map, Haji Ahmed map, and you see, it shows exactly where the pyramid of Meru have been, pyramid of Atlantis have been situated. To je velice známá mapa Haji Ahmeda a vidíte na ní zcela jasně znázorněna, kde stála ta pyramida v Atlantidě. So, as it's written here, it shows coordinates of Atlantean pyramid. Je tady jasně řečeno, že ukazuje souřadnice atlantské pyramidy. And all these maps, as I wrote here, have been found
in Alexandrian library and then moved to Turkey. Všechny tyto mapy byly uschovány v Alexandrijské knihovně a pak ale byly převezeny do Turecka. And also I can tell you that Atlantean civilization, it was not a big island. No, it was a number of islands. Tak já můžu říct, že atlantská civilizace nebyl veliký ostrov, bylo to několik menších ostrovů. And on one of the south island, pretty small island, there was standing the Atlantean pyramid. A na jednom z jižních, spíše menší ostrově stála atlantská pyramida. But if you will say, okay, we don't believe it. I don't believe it, this orientation, no. We need some more proof. Let's have a look on all the pyramids of China. Můžeme říct, ne, já tomu nevěřím, potřebuji nějaký další důkaz o té orientaci těch pyramid k severu. You see, the same thing. Here we have direction on the present pole and former pole. We will continue. Next slide. Vidíme to stejné, to jsou čínské pyramidy, je tam to vychýlení. And again we come here. A zase těch 15 minut, to jinak, ale zase to ukazuje na Kráľovskou. And next slide. So, by very easy manipulation, we have found the exact place where Meru pyramid have been built. Takže velice jednoduchou manipulací jsme zjistili, kde byla nebo kde stála pyramida Meru. And again, now we start to understand more clear that the road of Teotihuacan showed us the place where Martian civilization landed for the first time. A tak tomu můžeme více nyní nebo jasněji rozumět, že ta cesta v Teotihuacanu opravdu směřuje k místu, kde přistála mimozemská civilizace Meru. This is also well-known map of Mercator. Tohle je taky velice známá mapa, Mercatorova mapa. And if we put this map on the present map of the Earth on the Google map, you can see where the Meru have been situated. Zase, když tu mapu položíme na dnešní současnou Google mapu, tak vidíme, kde to Meru bylo situováno. So, and the ancient text says that the first landing took place 18,000 years ago, not so long. Starověké texty říkají, že toto přistání se stalo asi 18 000 let, před 18 000 lety. So now you see, that was the Martian civilization. And this is also very important for us because Martian genetic was exactly like us, like our genetic. Můžeme vidět, že tady jde o civilizaci z Marsu a to je velice důležité, protože genetika Marťanů je stejná jako naše. And this is the reason why all technologies which they developed for thousands of years of their development could be easily used by us. A to je důvod, proč jejich vynálezy technologické, které oni vyvíjeli po tisíce let, mohou být snadno převedeny do našich podmínek. And that was a really wonderful time of our history. Byl to opravdu úžasná doba v naší historii. Can you imagine? Představte si. Highly developed extraterrestrial civilization landed on planet Earth and started to civilize our planet. Představte si, že vysoce vyspělá mimozemská civilizace přistane na planetě Zemi a začne civilizovat planetu naši. And even Hermetic text says, and I said, Hermes, shall make humanity rational, give it wisdom and pass on the truth. I shall never cease working for the benefit of the life of mortals, each and every one, so that the natural forces acting within them, it's an important moment. Natural forces acting within might be in harmony with the stars that are above. Takže Hermes napsal. A já, řekl Hermes, učiním lidstvo racionální, dám mu moudrost a předám mu pravdu.
nikdy nepřestanu pracovat na vylepšování života smrtelníků. Každý a jeden každý. Každého a jednoho každého. Takže přírodní síly, které tak, aby všechny přírodní síly s nimi byly v harmonii spolu s hvězdami, které jsou nad námi. Is understandable for you? Great. So here I also like to point out this one for you. It's important. This one and this one. It's important. Next slide. And when that extraterrestrial Martian civilization came to planet Earth, they gave us and left up till today the very important knowledge, doctrine of unity of human being and universe. A když se to mimozemská civilizace z Marsu předala nám velice důležité vědění, respektive doktrínu o jednotě lidských bytostí a vesmíru. This ancient Egyptian doctrine is the key moment of understanding of mechanisms of the pyramids. Je to klíčový moment porozumění mechanismů pyramid, tady ta doktrína. And again, I'd like to point out that this is the doctrine of the structural unity of the human being, the earth, and the universe. Je to doktrína o strukturální jednotě lidských bytostí, země a vesmíru. Shortly, this text says, man has physical body and 7 chakra, and the earth constructed just the same principle. V krátkosti ten text říká, že člověk má fyzické tělo a 7 čaker a také země má stejnou strukturu. Human body has energy vortex and focal zones, and the earth too. Lidské tělo má proudění energie a ohniskové zóny a stejně tak to má i země. That's the reason why the first complex of the pyramids on Earth have been built in line, forming a spiral. To je důvod, proč první komplex pyramid na Zemi byl postaven vlastně v řadě a tvořil spirálu. From the South Pole to North Pole. Od jižního pólu k severnímu. Remember the drawing of hermetic coloring? He was covering the ball with a spiral. This is the key moment, because you should understand, if you want to build pyramid, temple, or even your own home, it should be constructed exactly according to the human body. Měli byste mít na paměti, že pokud budete chtít postavit pyramidu, chrám nebo třeba i dům, měl by být postaven přesně podle struktury lidského těla. And now we will shortly see the different types of pyramids and what for they have been used. Teď se krátce podíváme na různé druhy pyramid a jejich různé účely. Here we have a zikkurat, Sumerian zikkurat. Sumerský zikkurat. And this zikkurat, they were performing the role of antennas for interplanetary communication. Tady ty sumerské pyramidy plnily funkci antén pro komunikaci s mimozemskými civilizacemi. But the first and the oldest ziggurats have been made out of metal. První a nejstarší zikkuraty byly ale postaveny z kovu. So one of the types of the pyramids belonged to global communication system, had the shape of step pyramid.
Taková pyramida, která sloužila ke globálnímu komunikačnímu systému, měla tvar takové postupné pyramidy. And such pyramids were made of metal and an overall telescopic structure. Tyto pyramidy byly postaveny z kovů a měly takovou teleskopickou strukturu. Right from the beginning, the first pyramids, this part of the pyramid made of metal, they were moving. A na začátku dokonce tyto pyramidy se pohybovaly. And on top of the pyramid, there were also very interesting structure for fine tuning. A také na vrcholku těch pyramid byla velice zajímavá zařízení pro ladění. See? So, the tune of such pyramid was based on a certain individual parameters of the intended recipient, their distinctive biological frequency, which, well, in any way, just shortly, when they made a pyramid for communication, they needed to have two main parameters. Biological parameters of a human being on planet Earth and parameters of the someone with whom they're talking on the planet Mars, for example. Takže pro tu komunikaci potřebovali dva základní parametry bioenergetické vlastnosti té lidské bytosti na planetě Zemi, ale také vlastnosti té bytosti mimo planetu Zemi, s kterou měli komunikovat. And here we can see that it is very important to take in account the length of spine. First one. Důležité, co je zde vzít v úvahu, je délka páteře. And then another very important parameter is the distance between chakras. A další důležitý parametr je vzdálenost mezi čakrami. It's all here. Because when the movements of the steps were made, they were done exactly to the distance between chakras. Čili když se pohybovaly ty jednotlivé stupně, tak přesně se pohybovaly v odpovídající vzdálenosti těm čakrám. And look, 7 chakra, okay? 7. čakra. 7 chakra, the most important tuning object or area. In this area we have the fine-tuned instrument, okay? 7. čakra odpovídá tomu vlastně ladícímu zařízení na vrcholku té pyramidy. And exactly the planet Earth, the same principle. This is the place where Meru was situated. A ten stejný princip vlastně vidíme na planetě Zemi. Tomu odpovídá Meru, tomuto místu. To je čakře 7. And I can even give you some also interesting details. Because when the energetic beam from Meru was coming up into the sky, ještě další zajímavý detail, když paprsek energie stoupal z Meru směrem k obloze, there were a satellite hovering in the space. Tak ve vesmíru byl nad ním satelit. And the height of the hovering satellite was equal exactly to the distance between physical body and actual situation of the 7th chakra. A byl v takové místě, která přesně odpovídala zase vzdálenosti od fyzického těla od té 7. čakry nad ním. Wonderful example. A jiný příklad. So, if anybody, I will ask you, show me the place where chakras are situated. Ukažte mi, kde jsou situovány čakry. Who can? Show me. Dobře. First one. Where is the first one? First, second, third, fourth, 7. Okay. Now let's have. First, where is the first chakra? Je první Of čakra. Earth? It is here. It is here. First chakra. První And čakra. 7th chakra. This is the physical projection.
But energetical projection. Ve skutečnosti je ta energetická projekce je tam nahoře. So if we will take her body like spine and then this distance and we'll project it to the, you can sit here, thank you, the projection, the spine, we can find out how high this satellite was hovering over the planet. Takže stačí vlastně jenom projektovat ten poměr vzdáleností od té páteře, té sedmé čakry a uvidíme, v jaké výšce ten satelit. So all these ziggurats have been used and tuned on this principle. Všechny tyto zigguraty byly vyladěny a používány na základě tohoto principu. And the communication between the pharaoh and a human being have been done with the mental images, with the help of telepathic interaction. A veškerá komunikace mezi Neferu, tedy těmi lidmi mimo zemi a s pozemšťany, byla prostřednictvím mentálních obrazů a telepatie. So now you know that one of the types of the pyramids, so-called step pyramids, have been invented and used for interplanetary communication. Takže tady vidíte, že jeden ten typ pyramid byl ty stupňové typ pyramidy, které sloužily ke komunikaci. They have been made of metal. Byly vyrobeny z kovu. Had a telescopic, structure. Měli teleskopickou strukturu. So man was sitting inside and was able to get in tune and then to talk. Takže člověk seděl vevnitř, mohl se naladit a pak mohl komunikovat s vesmírem. So, next slide. This is something very special. Tohle je něco opravdu zvláštního. So, pyramids have been used for retrieving information about past, present and future. Pyramidy byly používány pro získávání informací o minulosti, současnosti a budoucnosti. An ancient text says clearly and openly, there is no past and there is no future. Everything is going on now. Starověké texty jasně říkají, neexistuje minulost, neexistuje budoucnost. Vše, co existuje, je teď. But we are all normal people, right? Všichni jsme normální lidé. Jo. And after the schools and institutes, we know, come on, I have been a child, okay? That is my past. And then, well, in 30, I don't know when I will pass away, and that's going to be my future, right? Byl jsem dítě, byl jsem do školy, jo, a pak někdy v budoucnu jednou zemřu. To je budoucnost. So, and I'm going to have probably another life. A pravděpodobně budu mít další život. In another body. V jiném těle. In another time. V jiném čase. Maybe in another civilization. A možná v jiné civilizaci. So, this is my future. To je moje budoucnost. How to understand it then? A jak tomu rozumět? Next slide. So, I spent a lot of years trying to understand how everything is constructed. Strávil jsem spoustu let snaze porozumět tomu, jak všechno je sestrojeno. And here it is. An answer is here. A tady je odpověď. So, universe, the man and the earth have multi-dimensional structure. Vesmír, člověk a země mají multidimenzionální strukturu. How can we properly imagine it? Jak si to správně můžeme představit? And also imagine what means no past, no future, and everything is going on now. Jak si to představit, že není minulost, není budoucnost, všechno je teď? Next slide. Easy. As soon as most of you are working with computers, then it's very easy to understand. So, je to jednoduché. Všichni pracujeme s počítači, takže je jednoduché si to představit. First,
multiplication of realities, directories like we do on computer. Představte si multiplikaci realit, stejně jako třeba adresářů, souborů možná, jak to děláme na počítači. Like again, let's take again, Dana. Let's take you. It's interesting. No. You are living. No, but I don't understand. Again. So let's take you in account. Vezmeme vás v úvahu. It is now, these days, when you want to know your future, your possible future, you go to, clairvoyance, okay, to contactees, well, and you ask, can you see or can you give me the information about my possible future? Dnes, když chcete vědět o své budoucnosti, můžete jít třeba k nějakému jasnovidci, nevím, a zeptáte se, můžeš mi říct něco o mé budoucnosti? You think that... For this evening, yes. What? For this evening, yes. Highly developed civilization which are projections of the God, like you. Jsou se vyspělé civilizace, které jsou projekcí Boha, tak jako vy. They cannot live like this, like we do. Oni nemůžou žít tak jako my. Today, when we have been, working together over there, I told to someone of you that, exactly to you, Dnes, když jsme byli na procházce, tak jsem konkrétně někomu řekl, women nature represents a structural nature, material plan. že ženská přirozenost reprezentuje what represents? Material plan. Material plan. Reprezentuje materiální, hmotný plán. Because it's very easy to understand. For you, I think for almost every woman, it's important that everything in your life must be structured. Je to jednoduché. Pro vás, pro každou ženu je důležité, že život musí být strukturovaný. Everything must be in order. Všechno musí být v pořádku. No. But in any way, it's like this. So, step by step, I'm trying to bring you to a very important understanding. Krok za krokem se vás snažím dovést k jednomu velice důležitému porozumění. That some of ancient teaching and some present gurus may teach you that material plane, we should leave material plane and immediately jump into energetic plane to God, because material plane is not mine. Některá stará učení nebo někteří současní gurové vás mohou učit o tom, že je potřeba z toho hmotného světa vyskočit rovnou do toho energetického světa, rovnou k Bohu, protože to hmotné není dobré. But this is the biggest mistake. Ale to je ta největší chyba. Because ancient text says, starověké texty říkají, millions and milliards years ago, před miliardy lety, someone who embodied male and female beginning, někdo, kdo se vtělil do mužské a ženské bytosti, the principles of time and space, principy času a prostoru, created billions of his own projections according to his own genetic code.
Tato bytost vytvořila miliony projekcí svého vlastního genetického kódu. And this one who created billions, actually, you are his cells. Through your eyes, God is watching the world. Tato bytost, vlastně vy jste její buňky, vy jste oči té bytosti, kterými ona nazírá svět. He can put you in a different planets, different times, different dimensions. For one reason, he is watching how everything is going on. Může vás dát na různá místa, různá planety, různé dimenze, různých časů. Důležité je, že skrze vás se tato bytost pozoruje vše, co se děje. Because those one whom we call God, he lives almost like we. Ten, komu říkáme Bůh, žije téměř jako my. When you have been burned, do you remember your past life? Když jste se narodili, pamatujete si svůj předchozí život? Asi ne. Do you know your future? Znáte svou budoucnost? No. The same with God. The same. S Bohem je to stejné. The ancient text says, when he transformed himself, he became this universe. Universe is the body of the God. Ty starověké texty říkají, že když on se transformoval a stal se vlastně vesmírem, ty texty říkají, že God doesn't know whom he became. Když se toto stalo, tak ten Bůh neví, čím se stal. An ancient Egyptian text says, he sent an eye. He sent the eye into creation, into universe. A egyptské texty říkají, že vyslal oči do vesmíru. And through the human eyes, he is watching the world. Skrze lidské oči on pozoruje svět. That's why Egyptian girls, they made a very special eyes. The eye of Ra and the eye of Horus. Proto Egypťané It's a symbol. malovali ty zvláštní oči jako symbol. So if through my eyes is God watching you and God is watching me through your eyes, how can I kick your nose? It's impossible. Impossible. Sorry, how can I Kick your nose. A kick your nose. No. Čili pokud já se dívám na vás, pokud mýma očima se Bůh dívá na vás a vašima očima se Bůh dívá na mě, jak bych vás mohl praštit do nosu. So, through physical plane, God is investigating this world. Takže Bůh zkoumá tento svět na fyzické rovině. So it means physical plane is critically the most important plane of living. Takže fyzická rovina je kriticky důležitá, vůbec nejdůležitější úrovní života. And as soon as we don't know our future, we don't know what's happened with us, for example, in 1 week. A my neznáme svou budoucnost, nevíme, co se stane třeba za týden. God, he cannot do this. He must know what can happen in the future. Ale Bůh to tak nemůže, my to musí vědět, co se stane v budoucnosti. So, what he did? Co udělal? He did the same as we do. Like on computer. We make, for example, thousands of different directories. Directory 1, 2, 3, 4, 1000. The whole spectrum of directories, okay? Takže představme si opět ten počítač a představte si, že uděláme 1000 různých adresářů. Now it's important moment. A teď je důležitý moment. And then I take a program. For example, Dan, you. And I copy you in one of the directory. A pak udělám program, třeba tady Dan, skopíruju ho a dám ho do jiného adresáře. I cannot copy twice the same file in one directory with the same name, right?
a nemůžu skopírovat Right? dva soubory se stejným jménem do jednoho adresáře. So, what God did and what we do, we take the same file with the same name and copy in the other directory. We can do that, right? Takže co udělá Bůh, to se nesmí v tom počítači, vezme ten stejný soubor a skopíruje ho do jiného adresáře. Then we switch on the program. Potom zapneme ten program. And then God did wonderful thing. A pak Bůh udělal úžasnou věc. He changed the speed of time in each directory. V každém tom adresáři změnil rychlost času. In one directory, he speeded up. V jednom adresáři ji zrychlil, In another, slowed down. v jiném zpomalil. So what he did? Okay, I don't need to, imagine. I just look in the directories. Okay, well, in 500 or 600 directories, Dana is like this. So I have a possibility to see and calculate what probably will happen with you. Takže on si to nemusí představit, on jakoby si najde ten konkrétní třeba 500 nějaký adresář a tam vidí Danu. Yeah. Next slide. So, and when we change the speed of time in each directory of the Earth, immediately appear a membrane between these planes of existence. Jakmile vytvoříme ty různé adresáře země s různými rychlostmi, tak se mezi nimi vytvoří určitá membrána energická. Next. And this is an explanation how it is possible. We are now. So, are you tired? Jste unavení? Just 1 minute, okay? And we will make a break. Děláme přestávku minutku. So again, refresh in our memory the situation. So, as soon as the Earth is multiple dimensional structure, like different directories with a different speed of time, and that created membrane between these directories. Jakmile je Země vícenásobná dimenzionální struktura, But you understand that it means that there are membranes, energetical membranes between different directories. Mezi těmi různými adresáři se vytváří energetická membrána. So it means we are now here with you, standing here in Teotihuacan. Next slide. Tady stojíme v Teotihuacanu. And at the same time, behind the membrane, the event is going on. Press again. A ve stejném čase funguje ta membrána. Good. Next. Understood the principle? It's just everything happens now. All is now. Past is now. Rozumíte, všechno se děje The future teď. is now. All is going on now. Budoucnost se děje teď. Vše se děje teď. And this is critically important because our real development will start from the moment when we will understand it and we will be trying to know possibilities of our future with the help of the pyramids. This is the reason why pyramids have been used. A toto je kriticky důležité, protože když tohle pochopíme, tak teprve začne náš opravdový rozvoj, ve kterém bude moci využívat a respektive zjišťovat informace z budoucnosti prostřednictvím pyramid. A proto pyramidy jsou tak důležité. Do you remember this picture? Camille Flammarion. Nice, very nice example. The ancients knew that there are membranes between our plane and the next plane. It's always closed. You just need to know when, which place you should visit to enter the parallel dimension. To je moc hezký obrázek, že on ukazuje, jak ti dávní lidé věděli, že mezi různými rovinami je membrána. Jenom je potřeba vědět místo správné a čas, kde se do té jiné dimenze dosáhne. So where is my interpreter? I will be talking English, nobody will be translating English.
So, now we can start. So, I hope that shortly you have understood what we have been talking recently. Doufám, že jste rozuměli tomu, co jsme před chvílí, o čem jsme povídali. So, a little bit refresh. Trošku si to osvěžíme. First stimulus, interplanetary communication. První stimulus je meziplanetární komunikace. První stimulus pro stavu pyramid. So, second stimulus to build the pyramids. To look into past and future. To make correct steps today. Druhý stimulus pro používání pyramid je dívat se do minulosti a budoucnosti, aby jsme mohli učinit správné kroky v přítomnosti. And I can tell you that we do one in the same mistakes in 99% of the cases. Můžu vám říct jednu věc, děláme stejnou jednu chybu v 99% případů. And our behavior is always the same in 99% of our lives. Naše chování je stejné v 99% případů celý náš život. And only 1% of difference. A jenom 1% změny. And this 1% is very valuable. A toto 1% je velice, velice cenné. This is exactly 1% which is used to change the future for better. This is the 1% of possibility for our development. Přesně toto procento je to procento pro změnu k lepší budoucnosti. Přesně toto 1%. This principle is so important that without it, it is completely impossible to develop nature from simple level up to the highest level of consciousness. Tento princip je velice důležitý. Bez něho by nebyl možný vývoj od jednoduchých úrovní vědomí k těm nejvyšším úrovním vědomí. So remember that our universe is container of time. Pamatujte, náš vesmír je kontejner času, schránka času, zásobník času. And with the help of possibility to look into times and space, we will be able to develop our civilization for better. A s možností podívat se do budoucnosti, když budeme moci využít, budeme mít příležitost udělat naši budoucnost lepší. This development, spiritual development, has a lot of dangers. Tento duchovní vývoj má ale spoustu nebezpečí. And this is one of the reasons why the knowledge about actual possibilities for development was always under the curtain. A toto je jeden z důvodů, proč toto vědění o možném rozvoji duchovním byl vždycky schovaný někde za oponou doslova. Because real development, real spiritual development must be realized only in case if you exactly know the principles how our universe is constructed. Skutečný duchovní rozvoj může nastat jedině v případě, kdy rozumíte principům, na kterých je vystaven náš vesmír. And
third stimulus, very important stimulus, why pyramids have been given and built in any civilization all over the universe, is harmonization of inner biological time to control oncological processes. Třetí velice důležitý stimulus, proč vědění pyramid bylo předáno civilizacím po celém světě, je harmonizace vnitřního biologického času za účelem kontroly onkologických procesů. Because spiritual development has a trap. Duchovní rozvoj má totiž past. If you go to any spiritual school all over the world and start to learn about different possibilities for spiritual development, Pokud půjdete do jakékoliv duchovní školy, kdekoliv na světě a začnete se učit o možnostech duchovního rozvoje, you will be given by different methods of development of your sensibility. dostane se vám různých metod pro rozvoj vaší sensibility. And the first time any of you have heard first time about it in the form of meditation. So you have to meditate for spiritual development. A vždy uslyšíte o meditaci. Pro duchovní rozvoj je nutné meditovat. In some other school, they can offer you exercises. V jiné škole vám nabídnou cvičení, It could be different exercises. různá cvičení. When you will be taught how to form a ball between the hands, energetical ball. Budou vás třeba učit, jak vytvořit mezi rukami energetickou pouli energie. And then, again, it could be different methods. Můžou být různé metody. When you for the first time in your life felt this energy, Když jste poprvé v životě ucítili tu energii, this is the beginning. tak je to začátek. When you started to feel, it means your first energetical body has got into resonance with the first energetical body of the earth. Když poprvé ucítíte tuto energii, znamená to, že vaše první fyzické tělo začne rezonovat s prvním fyzickým tělem Země. All of you will be inspired. Great, I feel energy, right? It's amazing. Všichni budete cítit se inspirování, poznesení, budete cítit tu energii, skvělé. You will be given different methods how to heal people, how to heal heartache or whatever. Dostanete různé metody, jak léčit lidi, například jak léčit bolest hlavy a tak dále. And as long or as soon as you are very energized, very sensitive, very earnest person, just the best, and you start to go on in your development, next step, you will start to see visions, to see. A jakmile se stanete, budete na území tou energií a začnete v dalším kroce začnete vidět, začnete mít vize. So when you started to see so-called astral plane, and probably you even started to travel in astral body, that means you got into resonance with your second astral body, with the second astral body of the earth. A jakmile začnete vidět astrální těla, astrální vize, dostane vlastně vaše druhé astrální tělo bude rezonovat s druhým astrálním tělem Země. You got more than happy. Budete více než šťastní. Because astral plane, this is the endless world of possibilities. Some of you
will get into contact with Mary, sacred Mary. The other one will get into contact with Jesus Christ, with Ashtasharan, whatever. This is the endless world. Astrální svět je svět nekonečných možností. Někdo z vás se může setkat s Panou Marií, s Ježíšem Kristem, s kýmkoliv. Může se stát cokoliv. And then, for sure, you will be much more inspired, and you will get on and on and on, and you get into resonance with your third energetical body, with the third energetical body of the earth. Budete ještě více inspirováni a dostanete se do rezonance s vaším třetím tělem, respektive s třetím tělem země. And there is a text. Ancient texts, which have been first discovered and translated and published in 2004 in the book called The Wands of Horus. And this text says, people, don't do it. Existuje text, který byl poprvé publikován v roce 2004, jmenuje se Kouzelné hulky Horovy. A v tomto textu se říká, lidé, nedělejte to. Because if you synchronize your first energetical body with the first energetical body of the earth, second one with the energetical body of the earth, and third energetical body with the third energetical body of the earth, step by step, you get cancer. Protože pokud bude vaše první energetické tělo rezonovat s prvním energetickým tělem země, postupně s druhým a nakonec s třetím, je zcela jisté, že dostanete rakovinu. At the first moment, we have been more than astonished. Well, I personally have been just paralyzed with this idea. I said, how it can be. Millions of people are running to the different spiritual schools. They are eager for self-development. The punishment is like this, it's too much. Nejdřív jsem z toho byl úplně v šoku, jak by tohle bylo možné. Miliony lidí se snaží o duchovní rozvoj, dělají různé duchovní praktiky a jako trest za to nedostat rakovinu, to je síla. Then I asked, maybe I'm mistaken. So, and we made a test. First thing that we did through the National Academy, Security Academy of Russia, we asked from all spiritual schools, what are your results? How people are developing and what's happened with them in 5, 7 or 10 years. A říkal jsem si, možná se mýlím, udělali jsme takový experiment v Národní bezpečnostní akademii ruské a vlastně obeslali jsme tady všechny ty duchovní školy s dotazem, jakých výsledků jste dosáhli po 10 years? 7 years, po 7-10 letech. And you know, 70% of most honest people of the school died from cancer in 7 till 10 years. 70% died from cancer. A víte co? 70% lidí, poctivých lidí, kteří praktikovali v těchto školách, 70% z nich zemřelo nebo mělo rakovinu. And then all world well-known, famous spiritual teachers, Jiddha Krishnamurti, Ramana Maharishi, Vivekananda, Sri Aurobindo, blah, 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 all dead from cancer. A také všichni známí světoví duchovní vůdci, Well, také všichni dostali rakovinu. are you ready to pay this price? Jste připraveni zaplatit takovou cenu? That's the case. That's why I hate spiritual schools. Proto já nemám rád duchovní školy. Because they never read ancient texts. Never. They are so happy talking with astral plane, but ancient text says, do you remember who represent
the astral plane in ancient Egyptian texts? Do you remember? Vzpomínáte si, kdo reprezentuje astrální rovinu ve starých egyptských textech? Apop? One, but not Apop. No. In the middle of ancient, now I will not show this picture, otherwise it's going to be, I was thinking to talk about the other things, but let's talk a little bit. In the middle of the ancient Egyptian paradigm, spiritual development paradigm, you will see the boat of million years. Uprostřed egyptského duchovního paradigmatu uvidíte, what is in the middle? The boat of million years. Boat. Loď. The ship. And in the middle of this ship, there is like a shed. In the middle, the shed. Okay? A uprostřed této lodi je něco jako nějaký úkryt. Interesting is that this shed has a name, Egyptian name, Naos. Zajímavé je, že tato Naos, like Naos. Tapička má jméno Naos. Naos in translation in our language means body. A body. Do našich jazyků, když to přeložíme Naos, znamená tělo. In the middle of this ship there are 9 most important gods. Prostřed této lodi je 9 nejdůležitějších bohů. And the whole boat of million years with the gods moving through time and space. A tato loď milionů let se všemi těmi bohy se pohybuje časem a prostorem. But movement means physical plane. Understand? Ale pohyb znamená fyzickou rovinu. Through million years, they are moving through time and space and watching the world. They are, how to say, it's the representation of the principle of development through millions of years. Se miliony let pohybují a pozorují tento svět. And there is a big snake which flowing and, like moving in spiral around this boat of million years. A kolem této lodi se pohybuje ve spirále had, stejně tak miliony let. And this Apopis, he is going to bite and eat the God who created the universe is close to Apopis, and this Apopis representing daily ongoing danger of God. A tento Apopis může kousnout Boha, který stvořil tento svět, je mu velice blízko a reprezentuje nebezpečí, které je stále přítomno Bohu. But we all, from our childhood, we have got used to understand that God is perfect. Ale my všichni od svého dětství jsme se naučili, že Bůh je dokonalý. He is endless. Je nekonečný. He is deathless. Je nesmrtelný. Immortal. Nesmrtelný. And he is under the threat to be eaten. Ale přitom mu neustále hrozí, že bude sežrán. Because Apopis is representing the much higher level of existence, which is watching our God. And if God will make just one small mistake, he will be eaten. Protože Apopis reprezentuje ještě mnohem vyšší úroveň bytí, která je vyšší a která pozoruje našeho Boha. A pokud ten udělá jedinou chybu, Apopis ho může ušknout. And this is not a coincidence that all gods in ancient Egypt are represented in physical bodies.
A není náhoda, že všichni bohové jsou All of them, they have a physical body. k reprezentování v fyzických tělech. Všichni. Why? Proč? Gods and physical bodies. Proč bohové a fyzická těla? Because this is the perfect symbol which says that this energetical, planes, these sacred energetical planes are actually existing in the human bodies and belong to human body. That's the reason why it is described. Protože to perfektně symbolizuje skutečnost, že tyto energetické roviny existují v lidském těle. And all these principles our God is subjected are affecting human being too. A všechny ty principy, kterým podléhá Bůh, samozřejmě ovlivňují také nás, lidi. On the other language, this snake Apopis, which is going to kill the god Ra each moment, each second, this Apopis is representing what we call immune system. This is the endless universal representation of immune system. Jinými slovy, Apopis je to had, který hrozí bohovi Ra, že ho uškne, reprezentuje náš imunní systém. Okay, and now, so, boat is moving, the Apopis is going to bite and to eat up our Ra. Takže loď se pohybuje a Apopis se chystá ušknout našeho boha Ra. And there is only one God in this boat who is defending Ra. A je tam jenom jeden Bůh, který chrání boha Ra. Do you remember who was Víte, kdo that? to byl? No? By strange reason, that was God said personally. Z divného důvodu to byl Bůh Set. Said personally. Because Thes, Satan, Satana, Devil, Opa, Devil is defending God. Ďábel That's a chrání strange Boha. story. That's To je a divný strange příběh. story. That was invented by God. He did it. But not our God. Some other much more high level of existence created this principle. To vymyslel Bůh, ale ne ten náš Bůh. Mnohem vyšší úroveň existence, vyšší Bůh přišel s tímhle principem. And this is the explanation of this. Because when you start to run to the spiritual development and you synchronize your first energetical body, second astral energetical body, okay? Set is representing second energetical body, astral energetical body. To vysvětluje tuto situaci, že když začnete svůj duchovní vývoj a začnete synchronizovat svoje první energetické tělo a potom své druhé astrální tělo, tak vlastně Set ten představuje právě to druhé astrální tělo. And main task of Set is to attract your attention and to lead your attention down to the other way, away from synchronization with the third energetical body, because otherwise you will get cancer. A hlavním úkolem Seta je odvádět vaši pozornost od té cesty za synchronizací s třetím energetickým tělem, protože jinak byste dostali rakovinu. That's why I always have been, I was hysterically laughing, meeting people who told me, listen son, I'm talking with the God. Tu jsem se vždycky dostal hysterické základy smíchu, když ten někoho potkal, kdo mi řekl, koukej, synu, poslouchám, slyším Boha. Yeah, white dress is so important, my son.
I'm talking with the God. I said, great, well, sorry, I have just 5 minutes to go. Because this is not the God, this is Seth. This is second energetical body who knows everything about you. Everything about you. This is devil. My sweet friend, devil. Proto jsem vždycky, když jsem potkal někoho takového, kdo mi řekl, já slyším Boha, se podíval na hodinky a řekl jsem, že musím jít, protože to není ten nejvyšší Bůh, to je Seth. How to keep you from cancer? How? You are so devoted to self-spiritual development. Sorry? How can I keep you away from the danger? How? Jak se ubránit toho nebezpečí? Jak se mu ubránit? Because those whom we call the Seth or devil, second energetical body, he knows everything about you, everything about present life, previous life, future life, everything. Protože to vaše druhá strana tělo, neboli Seth, neboli ďábel, ví vše o vás, ví všechno o vašem minulém životě, o vašem budoucím životě, ví o vás vše. And then everything is easy. Pak je vše jednoduché. If you are very, very devout, very skillful, and you develop your first body, your sensitivity is great, and then you got into contact with the second body, with Seth. Seth starts to talk to you. Protože když už jste na duchovní úrovni, začnete se rozvíjet, získáte určitou citlivost a dostanete se k tomu druhému astrálnímu energetickému tělu, Seth s vámi začne hovořit. And he says, listen, my daughter or my son, you have been born from the beginning of time. Poslouchej, synu, dcero. So, I have found you, I brought you into life with one very important mission, to save the life of people on earth. Již od počátku, jste tu zrození od počátku. Já jsem vás přivedl na tento svět, abyste chránili život lidí na zemi. I chosen you, God. I chosen you to bring this knowledge to people. Já jsem si vás vybral, abyste toto vědění přinesli lidem. People are happy. I'm talking with God. A lidé jsou šťastní a říkají, mluvím s Bohem, on si mě vybral. Je to past. But if among you there will be at least one person who will say, I am going on, then you get cancer. Ale pokud se mezi vámi najde aspoň jedna osoba, která řekne a jdu dál, dostane rakovinu. Okay, terrible situation. Where is the way out? Strašná situace. Kde je cesta ven? Strašná situace. So, the ancient Egyptian and not only Egyptian extraterrestrial knowledge says, this is the biggest mistake if you synchronize your first energetical body, second energetical body, and third energetical body with the first, second, and third energetical body of the earth, one by one. It should be done simultaneously, at once. Takže staré egyptské texty, ale nejenom ta egyptská tradice, ale vlastně ta mimozemská, říkají, že je chyba synchronizovat první energetické tělo, druhé a třetí s energetickým tělem země postupně, jeden za druhým, ale že je důležité to udělat najednou. Once. And then text says, if you will do it like this, you step over the border of death. A ten text říká, že pokud to takhle uděláte, dostanete se za hranice smrti. Well, great. How we can do that? Fajn. A jak to uděláme? To synchronize the first, second, and third, just three bodies, they used so-called the wands of Horus.
And you remember all statues of ancient Egyptian pharaohs, they have wands in their hands. Takže pro tu synchronizaci prvního, druhého a třetího energetického těla používali kouzelné hůlky horovy. Yeah. Do you know why? All statues, everywhere. A všechny vlastně ty egyptská vyobrazení těch bohů, oni drží ty hůlky. Všechny. Because it was the object, very high importance. Protože to byl předmět vysoké důležitosti, velice důležitý předmět. Or, okay. Okay. Or, we should use the pyramid. Because the pyramid is synchronizing all 7 energetical bodies of the human being with the 7 energetical bodies of the earth at once, simultaneously. Měli bychom používat pyramidy, protože ty umožňují synchronizovat 7 energetických těl se 7 energetickými těly země najednou. So, this is the principle how pyramids have been constructed. 7 energetical bodies of the human being, the same 7 energetical bodies of the planet Earth, the same principle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 on top. 7 energetical bodies. Everything should be constructed according to this principle, then it will give you a chance to synchronize inner biological time at once. And you step over the border of death. Toto je princip, podle kterého jsou staveny pyramidy. Vidíte 7 energetických těl, 7 energetických těl člověka, 7 energetických těl země a tam zase pyramidy. A ty pyramidy, pokud jsou staveny podle tohoto principu, vám umožní okamžitou synchronizaci se 7 energetickými těly země. So, idea that biological time of human being should be synchronized with planetary energetic rhythms to control oncological processes. Takže ta myšlenka je, že je potřeba synchronizovat biologický čas lidských bytostí s těmi planetárními energetickými rytmy, aby onkologické procesy byly pod kontrolou. So, what you say? Here. Not now, a bit later. Because now I'm just giving you a general idea, okay? Já vám teď předkládám obecnou představu. All of you know from Eastern tradition about so-called yin-yang. Všichni znáte z východní tradice takzvaný yin a yang. In ancient Egyptian tradition, the same called Ba-Ka. Ve staré egyptské tradici existuje to stejné, než to Ba a Ka. And remember the ancient Egyptian doctrine about the unity of the human being, the earth, and the universe called Ka, Ba, La, On. Ka, Ba, La, On. A vzpomeňte si na tu egyptskou doktrínu. Yin, Yang, Ba, Ka. All of you think that this is, well, something connected with a male and female beginning. Okay? That's all right, but not enough. One thing, very important thing is forgotten. Yin, Yang, Ba-Ka are 2 encounter flows of time. One floor is speeding up the time, the other slowing down. Okay. I know. Takže vzpomínáte si na tu doktrínu egyptskou o jednotě strukturální těla, země a vesmíru. A ty slova, ta doktrína jsme Ka-Ba, La, On. On, Ka-Ba, La, On. Ka-Ba reprezentuje yin yang. Yeah, it's a time to encounter. Je to flow of time. Je to o setkání 2 proudů času. So, Ka, Ba, La. Ka, Ba, now you know, it's a time. Ka-Ba je to čas. La,
it means interaction. La je interakce. And on, this is the ancient name of God. A on je prastaré jméno Boha. On. The same on. That's the ancient name of God. On. Staré jméno Boha on. So it's not occasionally. So when you call the man on. Interesting, right? Strange connection. Interesting. So briefly also, when you go to the school for spiritual development and you start to meditate, your inner biological time slow down. Takže stručně začnete chodit do nějaké duchovní školy a začnete meditovat, váš vnitřní biologický čas se zpomalí. And then you are meditating and time is running slow and then suddenly your baby is crying. A vy meditujete a ten váš čas je zpomalený a pak najednou začne plakat třeba vaše dítě. Oh, boss is calling me by phone. And you just wake up, grab the telephone. So, your immune system immediately returns situation back. Your inner time is speeded up. Takže vy na to zareagujete, třeba zvednete ten telefon a váš imunní systém se okamžitě na to zareaguje, vrátí se zpátky. So, you can do it like few times. Down, fast. Slower, faster. Slower, faster. And once the speed of time starts faster and then again faster, uncontrollable division of the cells, cancer. A to se může opakovat třeba víckrát, jo, to zpomalení, zrychlení, ale jednou může může nastat situace, kdy dojde zase z té pomalé fáze do té rychlé fáze času a může se stát, že dojde k nekontrolovanému dělení buněk, což znamená rakovina. So this is the reason why stimulus number 3, why ancient Egyptian pharaohs built the pyramids to control inner biological time, and the wands of Horus have been used to control and synchronize inner biological time with the planetary energetic rhythms to slow down the oncological processes and to step over the border of death. Takže to byl ten třetí důvod, proč byly stavěny třeba egyptské pyramidy, právě za účelem té synchronizace s planetárními energetickými rytmy a hlavně kvůli té kontrole onkologických procesů. Okay. So afterwards, another logical idea came to mind. Poté tedy přišla další logická úvaha. Next slide. We have to make scientific experiments about it and try to find out is it real or not. And here you can see the list of Russian institutes which took part in this scientific investigation for the last 20 years. Řekli jsme si, že musíme provést nějaké vědecké výzkumy, kterými bychom potvrdili tady tyto úvahy, tyto teorie, a tohle je seznam ruských vědeckých institucí, které se podílely na těch experimentech. This is the 9th century, the most famous, very, equipped. Tohle je 9 velice jako renomovaných institucí, velice dobře vybavených. Next slide. So, Mechnikov Vaccine Research Institute of Russia. Study of the influence of the pyramid on general immune reactivity of organism. Takže v tomhle institutu Mechnikově na výzkum vakcín se prováděla studie vlivu pyramid na obecnou imunitní reaktivitu organismu. So, all experiments were carried out on several groups of mice that were placed in pyramids. Všechny experimenty probíhaly s několika skupinami myší, které byly umístěny v pyramidách. And there was one control group out of pyramid. A byla jedna kontrolní skupina, která byla mimo ty pyramidy. The main idea that after this exposition, the deadly bacteria Salmonella typhimurium was injected. Ten experiment probíhal tak, že po tom pobytu v té pyramidě byly
dání injekce smrtelných bakterií, tady té salmonely. And if some biologists are among you, you know exactly that salmonella is so strong bacteria which actually from few cells kills 100% of mice. Pokud je to nějaký biolog, tak ví to, že tady ta salmonella je tak silná, že jenom pár jejich buněk dokáže zničit celou myš. And what is interesting that after exposition into a pyramid, 40% of the mice stays alive. Co je zajímavé, tak poté, co byli v těch pyramidách, 40% těchto myší to přežilo. Experiments shows extreme growth of cellular, immune and humoral immunity. Tyto experimenty prokazují extrémně vysokou buněčnou imunitu a humorální imunitu. Our specialists and doctors have been shocked. Naši specialisté doktoři byli šokováni. This is impossible. To není možné. Result is actual. Ale je to skutečný výsledek. So, the same institute, a similar picture was observed when the mice were injected with various cancerogens. Ve stejném institutu podobná situace byla pozorována, když se myši byly infikovány jistými karcinogeny. Mice in the experimental group drank water exposed in the pyramid. Ty myši v experimentální skupině pili vodu, která byla předtím v pyramidě. The control group drank ordinary water. A kontrolní skupina pila obyčejnou vodu. The result showed that the probability of tumors developing in the control group was several times higher than the animals that drank water exposed into the pyramid. A výsledek ukázal, že pravděpodobnost rozvoje nádoru byla u té kontrolní skupiny, co byla tu obyčejnou vodu, několikrát vyšší než u těch myší, které pily vodu z pyramidy. So, all experiments proved that water exposed into the pyramid has a strong anti-cancer effect. Takže experimenty prokázaly, že voda, která je umístěna v pyramidách, má velice silný protirakovinný účinek. So, Ivanovsky Biological Research Institute study of effect of the pyramid field on the animal activity of the immune globulin. Takže to je institut Ivanovský, virological. Jo, virologický výzkumný ústav. A tam proběhla studie účinků pyramidálního pole na antivirové účinky imunoglobinu. That was a very interesting experiment. To byl velice zajímavý experiment. So, the venoglobulin was dissolved in distilled water and tasted at two concentrations, 50 mg and 0.5 mg. Takže venoglobulin se rozpustil v destilované vodě a test proběhl u dvou koncentrací 50 a 0,5. And good. It means I'm talking truth. So, then, venoglobulin in both concentrations was exposed in the pyramid. Že venoglobulin v obou těch koncentracích byl opět umístěn do pyramidy. Then, venoglobulin was introduced into cell cultures 24 hours before they were infected with viruses. Next. Pak ten venoglobulin byl vpraven do buněčných kultur, které 24 hodin potom byly infektováni viry. The study revealed that venoglobulin at a concentration of 0.05 mg that usually has no protective effect on the cells after exposure in the pyramid did acquire a virus inhibiting effect that was more profound and pronounced than the preparation with 100 times greater concentration. Takže tyto pokusy odhalily, že venoglobulin, který v té koncentraci 0,5, který většinou nemá žádný ochranný efekt na buňky, tak po té expozici v pyramidě
získal tak silný efekt účinný proti těm virům, že byl mnohem silnější a zřetelnější než preparát, který jehož koncentrace je 100krát větší. And the further dilution to concentration, you see, thousands of times and 100,000s of times. With subsequent exposure in the pyramid, the vena-globulin displayed pronounced antiviral effects. No a pak pokračovali v rozpouštěním do ještě menších a menších koncentrací a ukázalo se, že po jejich umístění v pyramidě venoglobulin stále ukazoval protivirální účinky v těch nízkých koncentracích. The result, the antiviral effectivity of the vena-globulin practically ceased to depend on its concentration. Takže závěrem je, že ta antivirální účinnost venoglobulinu vlastně přestala být závislá na jeho koncentraci. Then we did one very close experiment. Closed? Yes. Pak jsme udělali jeden uzavřený experiment. We do not write about this experiment officially, but we know we did it. Oficiálně o něm nepíšeme, ale udělali jsme ho. We did the same with what people use having diabetes. Udělali jsme experiment s tím, co lidé používají, když mají cukrovku. I mean, the concentration 100 times less had the same effect as the normal. It means that if people will start to use it, for example, in case of diabetes, you will not only keep up your immune system, you will get a very serious stimulating effect. This is the great result. Zjistili jsme, great result. It means, 100 times. Zjistili jsme zase, že 100krát nižší koncentrace vlastně, pokud to bylo v pyramidě, má efekt. 100 000krát. 100 000krát menší koncentrace. You see? Je stále účinná. Serious possibilities. Next slide. So, the same institute, in a parallel with this, an experiment was conducted to examine the influence of water exposed in the pyramid on blood coagulation. Ve stejném institutu zároveň byl proveden experiment, který zkoušel vliv vody, která byla zase umístěná v pyramidě, na srážlivost krve. The results showed a significant decrease of coagulation time, reliably demonstrating a reduction of prothrombin time and the increase in the quantity of thrombocytes. Ty výsledky ukázaly, že nastal velice výrazný pokles nebo zkrácení toho času srážlivosti. Ukázalo se, že rychle došlo ke snížení toho protrombinového času a naopak ke zvýšení počtu trombocytů. Next slide. So, further research showed that water structured in a pyramid is very effective for treatment of all forms of hepatitis. Také se ukázalo, že voda strukturovaná v pyramidě je velice účinná pro léčení hepatitidy. The improved electrical and energetic conductivity of biological water as a result of the influence of the pyramids and the ones of Horus. Zlepšená vodivost elektrická a energetická biologické vody jako důsledek toho, že byla v pyramidě, a také ty kouzelné hulky Horovy aktivují obranné funkce organismu. Defensive functions, you see, that is something special. Okay. So it influence and increase immune activity of organism by natural way. This is important. Always activated by a natural way. Všechna tato aktivace autoimunního nebo imunních
imunity je přírodní cestou, to je důležité, že to je přírodní cesta. So, usually, when somebody, for example, got a headache, just example, headache, Takže příklad, někoho bolí hlava, and you are subjected to have medicine. a dostanete lék, So, like a tablet, nějakou pilulku, chemical one. chemickou, And what I'm talking now is the principle. o čem mluvím, je princip. So, when you just take your hand and just, even not touched, just came closer to this chemical tablet, your aura, your energetic system already scanned this. Already. And our organism knows this is the chemical. Takže se stane, že když vy jenom přiblížíte ruku k té tabletě, tak vaše aura už skenuje, už zjišťuje, že to je chemie a už reaguje. Then you took it, and while you are taking this tablet up to your mouth, this short time, and then you swallow, organism already sent defensive impulse against the negative influence of this chemistry. A už jenom když přibližujete ruku k ústům, nakonec skládáte pilulku a polikáte, tak organismus už tu chvíli reaguje a vysílá obranné mechanismy proti té chemii. So you see, it's a defensive reaction. Je to obranná reakce. So it means that each time when you take the medicine, you are discharging your immune power. Immune system is like a battery. Lower, lower, lower. And then doctor says, oh, immune system weakened. Takže vlastně kdykoliv vy si berete tady tuhle chemickou pilulku, tak jakoby vybíjíte ten svůj imunní systém. Imunní systém je jako baterie. Because we are using immune system. This is the wrong way. Protože my používáme imunitní systém. To je jediný způsob. We are weakening immune system. A Not to tak empowering. The The ancient knowledge says this is the wrong way. You should empower immune system. Then immune system will arrange everything by itself. Starověká tradice říká, že to je špatně, my musíme posilovat imunitní systém. So, from after these results, we came to understanding that this is quite a new era of science about pyramids and their profound influence on organism and immune system. Takže po obdržení těchto výsledků jsme si uvědomili, že to je nová éra vědy o pyramidách a o jejich hlubokém vlivu na organismus a na imunitní systém. So, coffee break. Then it's going to be much interesting.